Taky si jižní Čechy s vámi Jirka Ježek, stejně jako každou sobotu už do studia dorazil můj dnešní host, který si tu celou dobu tancuje. Haha, ono se není čemu divit, protože to je Danča, šéfka taneční skupiny NG Dance Crew. Ahoj. Ahoj. Dančo, NG Dance Crew, známý to jméno nejen po celých českých Budějovicích. Představ vás, prosím tě. Samozřejmě, tak NG Dance Crew je především moje srdcová záležitost. Je to banda skvělých lidí, kteří milují hudbu a tanec. Scházíme se pravidelně v kulturním domě Slávie, kde máme lekce. A dalo by se říct, že i tento rok oslavíme 5. narozeniny. Nebo u nás je to takový sporný, protože jsme plynule vyšli z tanční skupiny Breakbeat, která měla víc jak 15-letou tradici. To si pamatuju. Takže takže buď to máme 5 let nebo 20, každopádně jsou to kulatiny. Hezký. Na co se zaměřujete, už taky název tomu napovídá trošku, co tancujete vůbec? Především se věnujeme tanečnímu stylu street dance a máme i lekce breaku, kdy street dance je v podstatě takový velký balíček mnoha tanečních stylů. Až nesčetně krát by se o tom dalo mluvit, ideální navštívit naše lekce a opravdu se o tom přesvědčit. A každopádně máme potom teda breakové složky, které jsou taky skvělé. Kdybyste se kysáci před chviličkou koukali na webkameru sem do studia, tak byste určitě viděli nějaký základní prvky, který tady Danča rozjížděla na muziku. Hele, choreografii děláš přímo ty? Samozřejmě většinu já, ale máme i skvělé lektory, kteří dělají spoustu choreografií během celého roku, jak komerční, tak soutěžní akce. Na Kys jižní Čechy zůstaňte s náma, kysáci, protože pokud vás baví tanec a zajímáte se o něj, tak se dozvíte, jak se třeba stát jedním z členů NG Dance Crew. Ladíte Kys jižní Čechy, dneska mám ve studiu Danču z NG Dance Crew z Českých Budějovic, je to taneční skupina. Danču, co jste, to už víme, kolik máte vlastně členů? Tak členů máme hodně, máme kolem 150 členů. Tyjo, tak to jste žádná grupa teda. A jaký věkový kategorie máte? Určitě, věkový kategorie máme vlastně děcka od 4 let až po mládež a dospělí a máme v podstatě i kroužky, které jsou jak pro úplný začátečníky, pro absolutně pokročilý až téměř profíky. Hele, tak mě napadá, od kolika let a hlavně teda do kolika se dá tancovat street dance? Bereme 4letý, někdy i 3letý děti, podle toho, jak jsou zvyklí být bez maminky, ale každopádně já myslím, že horní hranice je neomezená, že může absolutně každý. Takže až můj bude 60 a půjdu do důchodu, budu se nudit, tak vám zaťukám na dveře a můžu se s váma zatancovat. 100% rádi tě uvidíme. Valku a Polčík. Prostě jezdíte taky na nějaký soutěže? Ano, to je, dalo by se říct, i naše hlavní náplň. Jezdíme od regionálních soutěží po celorepublikový, jsme se účastnili mistrovství Evropy, takže těch soutěží je spoustu, ale samozřejmě se taky zajímáme o komerční vystoupení, které nás taky velmi baví. A co vaše úspěchy? Vozíte nějaký poháry? Jo, rozhodně úspěchů je spoustu, jsme několikanásobný mistr jižních Čech ve všech věkových kategoriích. Skvělý mají místa děcka i na republice a byli i mistři Evropy, ale každopádně naším největším úspěchem je, když jsou u nás ty děcka spokojený, rodiče jsou spokojený a hlavně máme skvělý lektory, který tímto zdravím a který vlastně to skvělý zázemí pro ty všechny naše tanečníky dělají. No vidá, tyjo, v NG Dance Crew nejsou hod žádný ořezávátka. Jak se stát členem a jak si je třeba zajistit? Jižní Čechy muzika, při které to tancuje úplně samo, viď Dančo? No samozřejmě. Danča, hlavní kápo taneční skupiny NG Dance Crew z Budějc, dneska mým hostem ve studiu na rádiu Kys jižní Čechy. Dančo, jak se vůbec staneme nebo můžeme stát vaším členem? Určitě je to jednoduchá cesta. Myslím si, že každý, kdo má rád hudbu a chtěl by se na ní hýbat, tak když si nás najde na internetu, vyhledá si nás jak na Facebooku, na Instagramu, dokonce i na YouTube, tak lehce najde kontakt a stačí se nám ozvat. NG Dance Crew. Jinak ty jsi zmínila, že trénujete ve Slávce. Ano. Když třeba se budu chtít jenom podívat, nemám jakoby nějaký shine o tom, co se tam děje, chci jenom vidět, o čem to je. Pouštíte takhle lidi volně na vaše tréninky? Děláme i to tím způsobem, že může si člověk zkusit lekce nezávazně. Nikam se nezapíše, nemusí nic platit, zkusí si jeden týden, jestli by mu to vyhovovalo a pak ho rádi přivítáme mezi nás. No jasně, to je super. Co vaše vystupování na akcích? Blíží se nám sezóna maturáků. Vystupujete taky jakhle na maturákách? Maturáky taky vystupujeme, když jsme o to požádaný, samozřejmě jsme za to rádi,
ale komerčních akcí děláme daleko víc než maturitní plesy. Dělali jsme různý turné se Summersby, tancovali jsme před Paulím Garantem, taky jsme měli vystoupení s Mikem Spiritem nebo různé takovýto akce, takže my vlastně komerční věci, ať jsou to vystoupení pro firmy nebo maturitní plesy, dokonce i vyhledáváme, protože nás to baví. Je to zpestření mezi těma soutěžima, bych řekla. No, pecka, tyjo. Takže Dančo, než se spolu rozloučíme, já si myslím, že všechno potřebné už bylo řečeno, tak bych vám chtěl popřát, ať se vám všem daří, ať vám to tancuje, a co by si ty chtěla vzkázat kysákům? Určitě, ať si užiju dnešní krásný den, ať poslouchají Rádio Kys Jižní Čechy a všichni, ať tančíme. Krásný a stručný pozdrav a určitě si najděte cestu i do NG Dance Crew.